To první představení bylo v listopadu 2003 a já jsem ho tehdy vlastně uspořádal tedy v Doxe, kde momentálně žiju. A já jsem uspořádal, protože tehdy vyšly prvé dva příběhy Oldřicha z Chlumu. A Oldřich z Chlumu v té době byl takový odstrčený, mediálně neznámý rytíř, který chudák si žil v opuštěnosti na svém bezdězu. A já jsem si říkal, že je tedy třeba ho uvést do světa a tohle tedy byl jeden z prostředků. No a netušil jsem, co se z toho nakonec vyvrbí. Ale díky vám. Jinak Oldřich z Chlumu ovšem, on tedy je dokonce ještě starší než těch 20 let. On totiž už v loňském roce oslavil své 30. narozeniny. Protože první příběh s tímhle hrdinou vyšel v roce 1992 v takové sešitové podobě. Ale tehdy on se ještě nejmenoval Oldřich, ale Jíra, Jíra z Chlumu. A když jsem potom po letech chtěl začít vydávat knižní verze jeho příběhů, tak mě moje žena říkala, hele, ale Jíra, to zní tak strašně venkovsky a rustikálně, ale to je přece rytíř, ten by měl mít nějaké vznešenější jméno. No a protože člověk by měl svou ženu poslouchat, tak jsem ho přejmenoval. A udělal jsem z něj Oldřicha. No a netušil jsem, že si tím přidělám problém do budoucnosti. Protože před časem vyšel jeden Oldřich v američtině. To je prosím ten paperback. Američtina není angličtina. Ona má jinou výslovnost, jinou syntaxi v mnoha, no a co je pro historické romány, ale podstatné, tak středověká anglická terminologie znamená, nebo v Americe znamená něco jiného. Takže třeba ten úřad, který Oldřich z Chlumu zastává, ten správce kraje, tak to byl ve středověké Anglii šerif. Šerif z Nottinghamu, znáte z Robina Hooda. Leč šerif samozřejmě v američtině znamená něco jiného. A takových rozdílů je hodně. Já jsem měl naštěstí překladatele rodilého Američana, který navíc sám píše historická pojednání, který si s tím poradil. Nicméně jednoho dne mě volal a říkal Oldřich, teda přepsáno do američtiny Oldřich, to se nedá u nás použít, protože Oldřich by se v američtině podle vzoru Old Shatterhand četl jako Old Rich, čili starý bohatec. Takže jsme z Oldriche udělali Uldericha. A Ulderich se potom objevuje i v německém překladu. Tam nebyl problém se jmény, nebyl problém s reáliemi, protože ty naše dějiny jsou kompatibilní. Tam byl problém s mým jménem. Protože když se to celé připravovalo, tak mě volal ten šéfredaktor a říkal, vy byste si měl vzít nějaký americky znějící pseudonym, aby se to lépe prodávalo. A říká mě, ale neberte to jako diskriminaci. V současné době si u nás americky znějící pseudonymy berou i němečtí spisovatelé, aby tedy se to prodávalo, protože americká literatura je módní. Takže jsme s ženou vymysleli několik americky znějících pseudonymů, leč tehdy vyšla statistika, podle níž jsem byl poprvé tedy nejčtenějším autorem v českých knihovnách a to oni zastříhali ušima, protože tohle se dá výborně využít v reklamě a v marketingu. Takže jsem nakonec to své křesťanské jméno Vondruška uhájil, kromě jiného také, protože jim konvenovalo, že mám na začátku to šlechtické fon. Takže když jsem někdy v Německu, tak mě skutečně oslovují Herr von Druška. Tak to samozřejmě po vyrostu. Já jsem s těmi Němci zažil pár historek, o jednu z nich se ale musím s vámi rozdělit. Ano, Datsu Mál ještě před covidem, tak mě si požádali, jestli bych neabsolvoval krátké turné několik besed po Německu v rámci propagace tedy těch německých vydání Oldřicha. A říkali mě, nebojte se, my když sem zveme české autory, no tak my samozřejmě jim dáváme
překladatele ty jejich přednášky, jak si se paralelně tlumočí. A já, protože jsem ctižádostivý, německy umím jakž tak slušně, tak jsem říkal, žádnýho tlumočníka nechci, já budu hovořit přímo německy. Ale protože jsem zodpovědný, tak jsem si našprtal německou středověkou terminologii, ještě jsem chodil tedy k jedné Němce, abych si vypiloval aussprache a vyrazil jsem. První štace byla Hamburg. Tady je vidět, jak Německo upadlo, protože my jsme vlakem do toho Hamburku měli 4,5 hodiny zpoždění. Představte si to v Německu, 4,5 hodiny. Takže my, když jsme tam dorazili, tak mě akorát stihli odvést do hotelu, tam jsem se nějak skultivoval a okamžitě jsme tedy jeli na to místo, kde se ta první akce měla konat. Hamburg je z hlediska dopravy stejně ucpaný jako Praha. Takže my jsme se kousli na reprbán, takže na to místo jsme dojeli minutu poté, co to mělo začínat. Takže mě vůbec nic neřekli, nic jsem nevěděl, hnali mě na pódium, já jsem půl hodinu šprechtil o Oldřichovi, o české historii, o literatuře. A pak měly být dotazy. Vstala dáma a zeptala se mě česky. Oni mě totiž zapomněli říct, že to je pro klub Čechů žijících v Hamburku. Nicméně ty další besedy tedy už byly pro Němce, takže tam jsem tu němčinu fruktifikoval. Víte, oni právě tyhle zážitky s vámi, s čtenáři, to je vlastně taková ta sůl toho našeho spisovatelského života, protože on jinak teda není nijak zábavný a bujarý, protože většinu času člověk, který sedí u počítače, trápí se, co napsat, aby se vám to líbilo, abyste jaksi mě moc nekritizovali. No a občas tedy člověk od toho počítače vstane a pořádá nějakou takovouto akci. A mně se třeba stalo, měl jsem autogramiádu v Praze v Arkádách. To vypadá tak, že můj nakladatel udělal takový veliký plakát, kde je moje fotka a je u toho napsáno, že to je autogramiáda Vlastimila Vondrušky. To se pověsí za mě, aby tedy lidé věděli, kdo to tam podepisuje. Přišel pán, dal si podepsat knihu a pak mě říkal, ale ten plakát, to je marketingový trik, že jo? A já jsem říkal, proč myslíte? No, protože ve skutečnosti vypadáte mnohem hůř. Měl štěstí, že už tu knížku měl podepsanou. A já si jako při těch autogramiádách někdy dělám takový jaksi drobný sociologický průzkum. Jací jsou vlastně mý čtenáři. Takže třeba přišel mládenec, a říkal, napište tam Petrově milé věnuje. A já jsem mu říkal, a nechcete tam napsat její jméno? A on mě říkal, když já ještě nevím, který z nich to věnuju. Nebo přišel zase pán, a to jsem teda ocenil, přines si Fiorelu, to je taková knížka, kterou jsem napsal pro mládež, vypráví o dceři alchymisty císaře Rudolfa II. A chtěl, abych tam napsal věnování malému Jakoubkovi věnuje. Tak jsem to tam napsal a říkal jsem mu, a kolik je vašemu Jakoubkovi let? V září se narodí. Tak to jsem říkal, to je tedy skutečně progresivní tatínek. Nevěřili byste, jaké jsou jaksi rozdíly, i když jsou drobné, třeba mezi českým a moravským čtenářem? Já, když přijde za mnou pár u nás v Čechách, a dává si tedy napsat věnování pro oba, tak je to zásadně Janě a Petrovi věnuje. Je-li to na Moravě, tak vždycky Petrovi a Janě. Protože Moraváci jsou mačové, takže ten chlap je na prvním místě. Vezměte si třeba i ty jejich tance, ty danaje a tak, kdy jako chlap si cifruje a ta holka jenom tak vzadu jako nevykukuje. Takže prostě tyhle drobné rozdíly jsou. A jako já je mám rád, já to prostě jaksi při setkávání s vámi jaksi vnímám, ale stejně tak samozřejmě dostávám různé maily. A i ty tedy mají své kouzlo. Třeba nedávno jsem dostal mail od jednoho pána a psal mě, že jeho žena miluje mé knihy. A vždycky ji musí zhltnout na posezení.
Takže by rád věděl, kdy vyjde nový Oldřich z chlumu, v kterém týdnu rodina nebude mít teplou večeři. Nebo mě psala nějaká dáma, že mi velice děkuje, že jsem jaksi obohatil jejich manželský život. Neboť její manžel, podle ní teda jeho literární vzdělání skončilo u kocoura Mikeše a toho ještě zřejmě nepřečetl celého. Pak ale byli spolu na dovolené, pršelo a nebylo co dělat a ona tam měla knížku s Oldřichem, takže on si do ní začetl a od té doby začal číst ty mé knížky, takže oni večer si o tom povídají a navíc ještě jí vzal na výlet na Bezděz. Jsou ovšem i čtenáři, kteří mají pocit, že mě přes tedy e-mailové informace musí poučit, jak bych měl lépe psát. Samozřejmě nikdo není neomylný. Udělám chybu, stane se, když mě na to někdo upozorní, jsem rád, poděkuju, nehudrám, tak to má být. Nicméně nedávno jsem dostal mail od jednoho pána, který si vzal do ruky knihu Zdislava a ztracená relikvie, a podle té knihy udělal itinerář cest diviše na koni, odkud jel, kam jel, jak je to daleko a jak dlouho mu to podle knížky trvalo. A jeho závěr byl, že to nemohl stihnout. Já teda zase to pochopitelně nepíšu takhle dramaturgicky exaktně, ale na druhou stranu ten kraj poměrně znám, takže mě to bylo přeci jenom trochu divný, tak jsem šel za sousedkou, která chová koně. A říkal jsem jí, Markéto, podívej se na to, jestli teda se to na tom koni dá stihnout nebo ne. Ona se na to chvíli dívala a pak říkala, no, on ten čtenář má pravdu, ale pouze podle norem Evropské unie. Neboť Evropská unie vytvořila normu, kolik může kůň při tom westernovém terénním ježdění jaksi urazit za den. Je to 30 kilometrů. Ti středověcí koně to neznali, takže jezdili na vzdálenosti mnohem větší. Když vyšel pátý příběh Oldřicha z chlumu, tak jsem dostal mail od jednoho pána, který mě napsal, že ty lesy, jak je popisuju, nejsou autenticky středověké. Že ve středověku ten les vypadal jinak. Ale psal to tak jako velice kultivovaně, takže mě to zaujalo. Já jsem se s ním spojil, pak jsem se s ním sešel. On to je jeden z předních odborníků na dějiny lesního pokryvu v Čechách nebo střední Evropy, takže mě vysvětlil, že ty středověké lesy mají větší podíl listnatých stromů, ty jehličnany, tak jak píšu v těch nadmořských výškách, ještě nebyly a tak dále. Takže já jsem se poučil, takže od 6. dílu máte v Oldřichovi autenticky středověké lesy, což je, myslím, dobrá zpráva. Já tedy sice v současné době jsem romanopiscem, ale své první literární snažení jsem jaksi nesměroval k románům, ale k poezii. Protože v době mého mládí poezie byla jaksi nezastupitelnou součástí tedy mládí. My, když jsme chtěli ukecat holku, no tak to bylo výsostné umění a k tomu ta poezie patřila. Dneska pošlete smajlíka a je to vyřízený, že jo? Nebo si podepíšete nějaký formulář o souhlasu. Ale my jsme tedy se museli snažit. No a právě do téhle éry ta má poezie spadá. Já ale musím teda říci, že když jsem ještě jaksi chodil na střední školu, tak jsem byl takový jaksi trochu exot, protože já už jsem v té době se jaksi více věnoval tedy jaksi historii a literatuře a tak dále. Takže zatímco kamarádi chodili za holkama a do hospody, tak já už jsem se tehdy jaksi spíš pohyboval v poknihovnách. Dokonce na střední škole jsem se pokoušel učit klínopisy, jezdil jsem za jedním profesorem do Prahy. No a tenhle image jsem si přenesl i na vejšku. Jenomže ve druhém ročníku se stalo, že jsem se zahleděl do jedné z těch našich spolužaček. Jenomže já jsem pro ně byl opravdu naprosto nezajímavý outsider. A tak jsem přemýšlel, jak to udělat, abych zaujal její pozornost. A protože už tehdy jsem chtěl kráčet
cestami originálními a neotřelými, tak jsem si říkal, že nebudu psát nějaké milostné vyznání, kde bych jí popisoval, jak je krásná a jak pro ní šílím a nemůžu bez ní žít a tak. To je velice banální. Já jsem si říkal, že musím jí marketingově prodat sám sebe. Takže jsem se rozhodl, že napíšu báseň, která bude vlastně jejím vyznáním mě, kde budu popisovat své přednosti, aby věděla, o co všechno by přišla, pokud by tedy jaksi na mě neshlédla laskavým okem. Ta báseň začíná, a prosím, berte to teda velice schovývavě. Slyším-li jeho dech, mé srdce prudce bije, až praská šatu stech a červeň do tváří se vlije. Je dokonalý, krásný on, bla, bla, bla. A pak popisuju všechny své přednosti a končí to. Jak pravím, není na něm vada. Právě proto mám ho ráda. Ne, prosím, kopie toho vzácného autografu. Tuhle báseň jsem stvořil během hodin politické ekonomie. Asi o půl hodinu později se mi ta báseň vrátila a je tam přípis. Prznitelé naší mateřštiny ještě neumlkli. Nicméně, tady na tom je vidět, jakou sílu má poezie. Protože tuhle dívku jsem si později vzal a je to moje Alenka. A když už potom byla ruka v rukávě, tak jsem psal veršíky typu má láska je tak veliká jako hora říp. A bez té lásky, má milá, bych na tom světě chcíp. No a kromě tedy poezie lirické, jsem ještě jaksi napsal několik děl, které reflektovaly dobu, v níž jsem vyrůstal. Takže během jiné hodiny politické ekonomie jsem si napsal epitaf. Ten epitaf zněl, mně osmilování se prosit nechce, však kdo tu přece slzu prolije, ať zví, že nezemřel jsem lehce, nezabila ekonomie. Tenhle epitaf se nějakým nešťastným řízením osudu dostal do rukou našeho profesora na politickou ekonomii. Takže si mě zavolal, já jsem tam tedy šel s chlíplep a jsem říkal, ježiš, to zase bude průšvih. Vešel jsem do jeho pracovny a on se na mě díval tak strašně něžně, nivě a říkal mě, to byste neměl. Ta politická ekonomie, to je prostě strašně důležitá věc. A takhle chvíli mě promlouval otcovsky do duše. A mě to teprve pak došlo. On totiž v té době byl ministrem školství jistý Milan Vondruška. Samozřejmě, že to je shoda jmen. Já jsem ze severočeských, on je z jihočeských Vondrušků, ale na filozofické fakultě se samozřejmě předpokládalo, že tam studují samí prominenti. Takže a když jsem odcházel, tak mě říkal, a pozdravujte soudruha ministra. Tak jsem tak žoviálně říkal, jo, já to strejdovi vyřídím. Takže tím pádem jsem měl zajištěnu zkoušku, pochopitelně, protože taková to prostě byla doba. Doba malin nezralých. Nicméně tedy po této krátké lirické epizodě jsem začal pošilhávat po tvorbě prozaické. A ono to vlastně vycházelo z toho, co jsem absolvoval těsně po vysoké škole. Protože já jsem svoji nejčestnější občanskou povinnost trávil u jednotek, které se eufemisticky nazývaly silničně stavební prapor. Takže my jsme byli v podstatě PTPáci, neměli jsme zbraně a stavěli jsme jadernou elektrárnu v Dukovanech. Ale stejný bordel, jako byl za Terazkyho, byl i za nás. Takže já jsem většinu času trávil odborným jazykem řečeno nedovoleně vzdálen od posádky. Nikdy se na to nepřišlo. A stejně jako jsem tedy jaksi nechodil s kamarádama do hospod ve škole, tak ani na té vojně jsem to nepraktikoval. Já jsem utíkal do archivů. Obrazil jsem vlastně všechny jihomoravské městské archivy, které byly tedy v dostupné vzdálenosti. A tam jsem náhodou narazil na soudní protokoly renesančních měst. Což jsou archivní materiály, které jsou už neznámé, byly nějaké publikovány. Ale v době toho mého mládí, tak to bylo naprosté novum. A mě nesmírně zaujali ne proto, že bych si myslel, že někdy budu psát detektívky,
ale proto, že tam jsou naprosto unikátní zprávy o takovém tom normálním běžném životě. Takové zprávy, které nikde jinde nenajdete. Já jsem si to vypisoval a pak po vojně, když jsem nastoupil v Československé akademii věd do aspirantury, tak jsem začal psát různá krátká pojednání pro některé časopisy. Mimo jiné také pro Signál, což je časopis, který vy starší určitě znáte. Ten se vydával tedy jaksi proto, aby popularizoval činnost Sboru národní bezpečnosti. A já jsem si dal za cíl, že budu kultivovat duše našich policajtů. A toho jsem chtěl docílit tím, že tam budu psát o historii. Ale aby mě ty sloupky o historii přijaly, tak to muselo vždycky vycházet z nějakého konkrétního případu. A protože jsem měl ty výpisky z času vojny, tak jsem to podle nich začal psát, líbilo se to a udělali z toho stálou rubriku. A všechno běželo až do té chvíle, kdy šéfredaktor dostal nápad. Kdo jste byl na vojně, dáte mi za pravdu, když šarže dostane nápad, je to průšvih. Je to dokonce matematicky měřitelné, čím vyšší šarže, tím vyšší průšvih. A on byl plukovník. A on si vymyslel, že se začnou vydávat monotématická čísla. A to první bude věnováno trasologii. Takže mě řekl, abych napsal sloupek o trasologii v renesanci. Já jsem mu říkal, aby se nezlobil, že v renesanci neměli sofistikované kriminalistické metody, že nemám žádný pramen, z něhož bych mohl něco takového připravit. On se na mě něžně podíval a řekl, to nevadí, soudruhu, s tím ty si nějak poradíš, potíže se musí překonávat. Tak jsem šel domů překonávat ty potíže, prolistoval jsem tu svou kartotéku, jestli tam nenajdu nějaký případ, kde bude alespoň flek krve. No, nenašel jsem nic. A tak jsem si ten příběh vymyslel a nazval jsem ho Krev na lopuchu. Kdo znáte mé knížky, víte, že pod tímhle názvem vyšla antologie povídek, protože pro mě je to název talisman. Já od této události odvozuji to, že jsem vlastně začal stále více a více pošilhávat po beletristické tvorbě, protože jsem zjistil, že mě vyhovuje podstatně lépe než tedy ta tvorba vědecká. Umožňuje mě to oslovit mnohem širší publikum, navíc vděčnější publikum, oslovovat vědecké publikum, to jsou čumáci hrozný. To. Navíc mohu psát podle fantazie a i protože mnohé věci se dají odvodit, ale když je jenom odvodíte a nemáte to v nějakém písemném pramenu, no tak ve vědě s tím neuspějete. Zatímco v té beletrii je to naopak jaksi věcí ku prospěchu. Protože jsem ale do jisté míry jaksi dost systematický, tak ještě než jsem začal tedy více a více věnovat se beletrii, tak jsem se samozřejmě pokoušel teoreticky se poučit, jak se vlastně s tímto žánrem pracuje. Pokud budete psát poezii, najdete desítky knih, které jsou věnovány poetice verše, typům strof, jazykovým prostředkům používaným v básnictví, protože poezie je umění. A o poezii si brousí pero každý literární teoretik. Detektívka je naproti tomu žánr komerční, tedy úpadkový, takže pera literárního teoretika nehodný. Takže skutečně neexistuje žádné literárně vědné teoretické pojednání, jak s tímto žánrem nakládat. Takže já jsem si musel všechny ty postuláty nakonec vymyslet a formulovat sám. Nebo teda, abych byl přesný, všechny tyhle postuláty vždycky vymýšlíme a diskutujeme o nich s mou ženou. Protože, jak jsem řekl, my jsme spolu studovali, ona je také historik, píše také knížky, má tu práci stejně ráda jako já, takže my spoustu času věnujeme diskuzím o naší tvorbě. Takže už z dikce tohoto sdělení je zřejmé, že se o psaní vede většina našich rodinných rozepří. Protože to jsou spory někdy hrozně komplikované. Pokud má chlap pověsit obrázek, no tak buď zapomene, nebo nezapomene, ale vina je zřejmá. Veďte ale polemiku o to, jestli je něco dobře napsáno. To nezvážíte, nezměříte, na to nemáte axiom, tam rozhoduje vlastně vnitřní rozpoložení obou diskutujících stran. No a Alenka je velice paličatá.
má být po kom, já to pak vysvětlím. Já taky nerad ustupuju. Já si vzpomínám na jednu taky zase pro mě takovou jaksi legendární symbolickou polemiku. My si totiž svá díla dáváme přečíst s předpokladem, že nás ten druhý pochválí. Pokud nás nepochválí, tak samozřejmě diskuze se protáhne. Alenka napsala článeček a mně se zdal takový málo sdělný, uchvátaný, ty věty byly jako frázovité. A tak se mi to strašně laskavě, věcně a trpělivě vysvětloval a ona mě stále nekonstruktivně odporovala. A pořád jsme se nemohli dobrat k tomu správnému, tedy k tomu mému závěru, až v nějaké té fázi diskuze mě říkala, jak můžeš něco takového tvrdit. Tak jsem použil argument, který jsem s ohledem na okolnosti považoval za neprůstřelný a říkal jsem jí, nezlob se, ale já jako spisovatel to cítím takhle. Načež ona se nafoukla a řekla mě, jaký ty jsi spisovatel, když si nic nenapsal. Tehdy jsem měl vydáno 6 knížek. Tak jsem mi říkal, hele Alenko, já už přece vydal 6 knížek. A protože ona je holka chytrá, tak se zamyslela a pak říkala, no jo, ale nic pořádního. A já jsem říkal, dobře, až napíšu něco pořádného, budu si moc v téhle rodině říkat spisovatel. Ona řekla, že ano. Já jsem odešel do své trucovny a začal jsem psát román Mezi tiárou a orlicí. Což je zase můj první román, který tedy není detektivka, to je tedy román historický. A tahle knížka mě pak otevřela tedy cestu na ten knižní trh. A ke cti mé ženy nutno říci, že teď už občas i v těch polemikách ustoupí. Já pokud jsem říkal, že je paličatá a má být pokom, ona má totiž v sobě v podstatě krev Boženy Němcové. Neboť její dědeček Josef Novotný je pravnuk Marie Magdaleny Novotné, což je ona babička z Bělidla, která měla vnučku Boženu, ale kromě teda té dcery, tak měla ještě dva syny. A z linie syna Krištova pochází má žena. A kromě toho, a to doufám oceníte, tak je velice blízko příbuzná s slavným kladenským rodákem, s Čermákem. To je dokonce velice blízká příbuznost přes jejího otce. Takže uznáte, že dvě takovéhle autority mít v rodině proti sobě, proti chudákovi českému spisovateli je hrozně moc, takže já jsem si říkal, že musím také najít mezi svými předky nějakého velikána, kterého bych postavil proti těm jejím. Takže jsem si nechal udělat testy DNA. A podle těch testů jsem nakonec zjistil, že mým předkem byl Etsy. To je ten, co ho našli zamrzlého v těch etztálských Alpách. Takže já uznávám, že pro horolezec, že pro literaturu to není autorita pravá a ořechová, ale já jsem více než 20 let věnoval horolezectví vrcholově. No a teď už chápu, proč se mi vždycky v těch Alpách tak líbilo, že tam chodil můj prapradědeček. Takže my jsme s Alenkou jaksi po dlouhých polemikách a diskuzích se dobrali k několika postulátům, nimiž se oba snažíme řídit. Ta první teze říká, že knihy se píší tak, aby se líbily buď literárním kritikům a teoretikům, anebo čtenářům. Jen zřídka vytvoříte dílo, které uspokojí oba tyhle tábory. Ten důvod je v tom, že literární teoretici podceňují vkus čtenářů. Umělecké dílo je takové, které za umělecké prohlásí oni. Detektivka je tedy žánr komerční a úpadkový. Nicméně já si myslím, že ten jejich pohled je naprosto scestný, protože on popírá základní smysl umělecké tvorby. Od nejstarších časů totiž platilo, že umění má dávat lidem naději a víru. Víru v to, že život je krásný, stojí za toho přes nejrůznější strázně a problémy žít, stojí za to za něj bojovat. To byl původní smysl umění. Proto třeba také latinské slovo ars, umění, je současně synonymem
pro něco vznešeného a následování hodného. Pokud se podíváte na to, jaké díla jsou dneska oceňována, a to jak tedy v tom oboru literárním, tak i třeba filmovém, no tak ona jsou to díla zhusta deviantní. O pedofilech, transexuálech, znásilňování, feťáci, alkoholici. Samozřejmě, že to jsou témata, o kterých by se také mělo psát. To samozřejmě ano. Ale nestavme je na piedestál, že to je vrchol umění. Protože ono, ten smysl umění v podstatě popírá. Pokud si přečtete o nešťastném alkoholikovi, transexuálovi, tak nejsem přesvědčen, že to je téma, které by vám tedy dávalo naději a víru v budoucnost. Další teze byla taková má snaha připodobnit si ten žánr detektivní k něčemu, co znám lépe, abych si vlastně uvědomil filozofii toho příběhu. No a nakonec jsme tedy s Alenkou dospěli k přesvědčení, že detektivka je svým způsobem pohádka pro dospělé, protože ona má s ní několik strukturálně základních styčných bodů. V detektivce vítězí dobro nad zlem. Zvítězí spravedlnost nad zločinem. Ale v pohádce je to stejné. Tam přece také musí dobro zvítězit nad zlem. V pohádce ten hlavní hrdina, jehož očima ten dětský divák ten příběh sleduje, tak musí být vždycky postava sympatická a hlavně musí mít takové schopnosti, aby ten dětský čtenář uvěřil, že dokáže to zlo porazit, že zabije toho draka a tak dále. Ale i v té detektivce by to tak mělo být. Detektiv by přece měl mít takové vlastnosti, abyste věděli a cítili, že on dokáže toho zločince odhalit a dokáže ho potrestat. Já musím říct, vůbec nemám rád takové to moderní pojetí v některých skandinávských, amerických detektivkách, kde detektiv je vožrala, který se rozvede se svojí manželkou, nerozumí si s dospívající dcerou, něco provede, zatrzo přeloží do archivu. Tam on najde protokol o tom, že nějaká bohatá nadnárodní korporace znečišťuje životní prostředí, začne to vyšetřovat a když je těsně před odhalením, tak ho zabijou. Takže to prostě není ten typ žánru, pro který já bych plédoval. Současně tedy s tím, když jsme se tedy zamýšleli, čemu strukturálně připodobnit detektivku, tak jsem se vůbec jaksi snažil orientovat, jaké jsou techniky, pokud dáváte dohromady příběh. Ve škole nás naučili, že si člověk napíše osnovu, úvod, stať, závěr, do té stati napíšete nějaké body a podle toho začnete psát. To v případě románu reprezentuje to, že vy si uděláte něco jako stavební projekt, algoritmus příběhu. Od začátku až do konce všechno vymyslíte, uděláte si ten strom, podle kterého ten příběh poběží, definujete si základní postavy a když už to celé máte pohromadě, tak už při psaní to jenom oblepujete dialogama. Takhle třeba píše Dan Brown. Jak říkává můj přítel Honza Bauer, my talentovanější píšeme imaginativně. To je protipol tedy téhle pracné stavební konstrukční projekci. Ono to v reálu vypadá tak, že vy si vytvoříte jenom určitý základní námět příběhu, definujete si, do jaké doby to vlastně chcete jak si vložit a tak. A pak, jako by se vám otevřelo okno, vy do toho příběhu vstoupíte a spolu s těmi hrdiny ho prožíváte. A tak, jak ho prožíváte, tak ho píšete. A na začátku nikdy nevíte přesně, jakým směrem ten příběh se bude odvíjet, protože netušíte, kam vás ty postavy zavedou. Já, když jsem napsal svoji první sešitovou detektivku Příběhy plzeňských mordů, tak
poučen školou jsem tedy to psal konstrukčně. Napsal jsem si osnovu a pak jsem začal psát, ale v tu chvíli jsem mezi ty své postavy vstoupil a oni začali dělat něco jiného, než jsem měl v té osnově. Takže já jsem s nima chvíli bojoval, ale nakonec jsem to vzdal a začal jsem to psát tak, jak si to diktovali oni. A když jsem to dopsal, tak jsem s překvapením zjistil, že vrahem je někdo úplně jiný, než jsem původně předpokládal, a že to je mnohem lepší. Takže od té chvíle tedy, jak si píšu imaginativně, samozřejmě zase jako netvrdím, že když začnu psát, takže nemám určité podezření, kdo by to mohl být. Někdy se to povede, někdy se to nepovede. Ono tohle prožívání má samozřejmě jaksi svá plus i mínus. Ve chvíli, kdy s těmi postavami začnete žít, tak vy je vlastně přijímáte jako součást sebe samých. Já si třeba vzpomínám, když jsem po dokončení čtyřdílné ságy o ostatcích nechal toho Martina ze Stvolna zemřít, tak já jsem to fakt obrečel a bez nějakých post, prostě jako by mě umřel kamarád, prostě tak to bylo. Já jsem totiž ho musel chudáka nechat zemřít, protože ono to má poměrně složitou legendu. Pokud jste si všimli, tak na přebalu toho čtvrtého, posledního dílu Zlodějích ostatků je napsáno, že to je čtvrtý díl trilogie. Já samozřejmě vím, že trilogie má tři díly, ale ono to historicky vzniklo takhle. Já jsem původně chtěl napsat pouze jednu knihu o prodavači ostatků. Nabídl jsem to nakladatelství s tím, že to bude příběh rytíře, který odjede do Francie, tam se naučí, jak se falšují ostatky, pak se vrátí do Čech, vstoupí do služeb Karla IV., spolu s ním absolvuje tu korunovační jízdu do Itálie a tam mu pomáhá ty ostatky sbírat. Oni to odsouhlasili, já jsem začal psát. Jenomže Francie je neuvěřitelná země. A já, jak jsem s tím Martinem ze Stvolna začal po té Francii putovat, tak prostě my jsme byli furt ve Francii, furt bylo co dělat. No a už ta kniha byla takhle tlustá, my jsme byli furt ve Francii. Takže jsem to nakonec zakončil tak, že jsem ho vyvedl z víru stoleté války a on se vrací domů. A odevzdal jsem to a dělal jsem, že nic. Takže za chvíli mě volal redaktor a říkal, a pane doktore, a kde máte toho Karla IV.? Já jsem říkal, víte, ono to téma je tak strašně zajímavý. Já jsem si říkal, že by bylo moc hezký popsat tu Francii, ta si to zaslouží, a ten druhý díl pak bude o Karlovi a aspoň se to nebude tlouct. On říkal, fajn, tak to tak uděláme. No, ale i ty české dějiny jsou zajímavé. Takže my jsme byli furt v Čechách, válčil s Vítkovci, no, prostě abych toto... Záhy jsem zjistil, že ani v tom druhém díle se ke korunovační cestě nedostaneme. Tak to už jsem se prásk, volal jsem mu a říkal jsem, co kdybychom z toho udělali trilogii. On řekl, že ano, takže já jsem to napsal. Tam. Na konci toho třetího dílu jsme se skutečně do Říma dostali a ten Martin ze Stvolna se vrací pak domů, dojde k Pize velkému povstání proti Čechům, zemře tam dívka z rodu Vítkovců, která si o něj pořád usiluje. A když umírá, tak mu prozradí, že ta Martinova žena, o které on si myslel, že je mrtvá, takže úkladama Vítkovců je zavřená v Vyšebrodském klášteře. A on se teda vrací domů a těší se, že ji vysvobodí. A tak jsem to zakončil, protože já nemám rád takové ty červenoknihovní závěry, kdy on a ona se sobě podívají nivě do očí pod rozkvetlou jabloní, obejmou se a jejich rty splynou v dlouhém polibku. Záhy poté, co ten třetí díl vyšel, tak jsem začal od čtenářek dostávat zoufalé maily, že přece takhle to nemůže skončit. My nevíme, jestli vysvobodí, to přece musí skončit tak, že se sobě nivě podívají do očí pod rozkvetlou jabloní a nivě se a dlouze políbí. Já jsem dlouho odolával, ale nakonec jsem tedy přistoupil k tomu čtvrtému dílu trilogie. Po vzoru Angeliky jsem ho odvedl i do Orientu, prostě vychutnal jsem si to. No a abych měl jistotu,
že ten příběh skutečně končí, tak ač nerad, tak po dlouhém plodném životě jsem toho Martina nechal zemřít. Záhy poté mě napsal jeden čtenář, že ty příběhy toho Martina jsou strašně zajímavé, vůbec i ta doba je zajímavá, ale že tam píšu, že ten Martin ze Stvona měl syna. Takže jestli bych nenapsal další díl o jeho synovi. Já jsem to ještě jako dobrý for říkal v nakladatelství a tam říkal, ježiš, to je výborný nápad, to bychom měli. Neudělal jsem to. Nicméně to je teda důvod, proč jsem byl taková hyena, že jsem toho Martina nakonec provodil ze světa. Čili to je teda jedna stránka toho imaginativního psání. Druhá stránka, ta je mnohem příjemnější, protože když něco prožíváte s těmi hrdiny, tak vy s nimi prožíváte často věci, které nemůžete prožívat v reálném životě. Já vzhledem ke své postavě musím občas hubnout. To poznáte, že v té chvíli Oldřich z Chlumu navštěvuje opulentní hostiny a tam se vždycky dobře nají. Takže já se takhle virtuálně najím s Oldřichem a pak už mě tedy ta hladovka tolik netrápí. No a třetí okruh problémů pro historické romány klíčový je to, jak vlastně pracovat s historickými fakty při psaní beletrie. Ono to není vůbec jednoduché. Za prvé, musíme si uvědomit, že beletrie není vědecké dílo. To znamená, vy musíte věci stylizovat, ale i zjednodušit. Jsou někteří čtenáři, kteří mají pocit, že musí tu moji knížku rozebírat jako historické pojednání o době Přemysla Otakara. To je stejný nonsens, jako byste chtěli při čtení science fiction rozebírat astronomickou mapu vesmíru třeba, že jo. Na druhou stranu pochopitelně vždycky se každý autor snaží, aby ty reálie zobrazil co nejvěrohodněji. Ale vždycky musíte respektovat příběh. A pochopitelně, že se občas stane, že nějaká drobnost, která prostě byla jinak, a vy ji musíte upravit. Vy prostě nemůžete všechno přenést i s chlupama. Každý historický román je zjednodušená stylizace, protože a musím brát třeba ohled i na váš jemnocit, protože vemte si hygienu ve středověku. Jak třeba vypadaly ulice ve středověkém městě, kdy se přímo z okna domů na ulici vylévaly noční nádoby s exkrementy. A uklízelo se to tak, že se čekalo, až přijde velký liák, aby to odplavil. Takže umíte si představit, jak ty ulice vypadaly. A teď Oldřich z Chlumu běží na Pražský hrad a já vám budu popisovat, do čeho všeho šlápl. To jako ztrácí smysl. Že stylizaci, jak si používají všichni, vám povím jeden příklad za všechny. Umberto Eco jméno růže. Tam do onoho benediktínského opatství přijíždí ten minorita Willem z Baskervillu a v tom opatství je ukryt jediný dochovaný opis Aristotelova pojednání o komedii. A je ukryt v té věži mezi těmi Libri Prohibiti v té části Finis Africae, protože je to dílo, které jaksi jiným způsobem nahlíží na Evangelia a život Ježíše Krista. Nicméně poté je ten spis odtud vyjmut, chvíli je chován v cele jednoho bratra, pak je uložen v cele druhého bratra, mezitím spolu v třetí cele dva bratři, dva řeholníci, hanebně tělesně obcují, tak to být nemohlo. Protože ten příběh se odehrává v roce 1327 za vlády Ludvíka Bavora, to je tam napsáno ve vročení, ale v té době ještě platil původní benediktínský kánon Benedikta z Nursie, který definoval nejenom tedy základy řeholního života, ale také určil jednotný plán podoby benediktínských opatství, v nichž byly prostory určené pro jednotlivé denní činnosti, protože benediktíni byli řeholníci, kteří celý den byli spolu a celý den konali společně věci. Oni společně jedí, pracují, modlí se, ale společně
všichni také spí v jedné velké ratejně, které se říká dormitář. Cely individuální pro jednotlivé benediktíny byly zavedeny až velkou reformou řádu po roce 1440. Samozřejmě, že to ten Umberto Eco věděl, toho prosím nepodceňujme, ale napište příběh o hanebných řeholních bratřích, kteří spolu tělesně obcují, když spějí všichni společně v jedný velký ratejně. My vůbec jako spisovatelé máme někdy problém se středověkou architekturou a s prostorem pro život, protože třeba příběh Záhada zamčeného pokoje, tak jak je to třeba v knižce Zločiny na Zlenicích hradu, tak to se ve středověku v podstatě nemohlo stát, protože ty paláce neměly chodby a ty místnosti byly průchozí, to byly průchodňáky. Chodby a vstupy do jednotlivých místností, to je až záležitost italské renesanční palácové architektury. Takže my si pomáháme tím, že jim ty chodby postavíme už v tom středověku. Já to občas dělám taky. No a pak poslední věc, která je vlastně, pokud píšete historický román, důležitá, že sice věci, reálie, můžete stylizovat, ale musíte se snažit v maximální možné míře vystihnout atmosféru té doby, hodnoty, to, co lidé věřili, jaké byly mezi nimi vztahy, jestli jaksi byli optimističtí, prostě takové to základní, co dělá život životem. A samozřejmě, pokud píšu detektivky, tak se vždycky snažím, aby ty procedurální postupy dané doby, jaksi v těch knížkách více či méně jaksi byly uplatněny. Ona totiž středověké soudnictví bylo diametrálně odlišné od toho našeho. Dneska se soudí tak, že soudci mají nějaké zákony a po mnoha a mnoha hodinách soudního popotahování se usnesou, jestli je vinen nebo není vinen, a pak podle toho, v jakém chlívečku ho nechají, tak takový trest dostane. Ve středověku to bylo jinak. Tam soudce se nezabýval jenom tím, jak zločince potrestat, ale současně se snažil i jednak napravit škody, které tím zločinem vznikly, a také musel uplatňovat křesťanské hledisko, které říká, že máme být milosrdní. A proto on musel posoudit, zda ten zločinec je kabinetní lotr, který by mohl znova křesťanům škodit, znova něco provést, a pak měl samozřejmě povinnost poslat ho na hrdelní trest, protože hrdelní trest byl chápán jako profilaxe. Zbavovala společnosti těch jaksi nebezpečných. Ale pokud usoudil, že ten člověk se udělal něco pomíleného, a není to v jádru zlý člověk, tak samozřejmě z hlediska křesťanské víry měl mu dát možnost, aby se napravil. Já vám povím jeden příklad za všechny. A takových najdete v historických pramenech hodně. Tenhle ten příběh se stal v polovině 16. století v Nymburce. Tam o adventním čase vlezl do komory jednoho řezníka nějaký chlap v noci a do pytle si naházel maso, sádlo, jelita, jitrnice, prostě to, co tam našel. Pytel zbalil a utek. Leč po tu dobu, kdy si to házel do toho pytle, tak venku začalo hustě sněžit. A on ten blbec vylez do toho čerstvě napadaného sněhu a jim se vydal domů. Oni ti zločinci v minulosti totiž nebyli žádní myslitelé. A kdyby člověk ty příběhy nevymýšlel jako pohádky pro dospělé, tak by nebylo o čem psát a vás by to nebavilo. To, i kdyby Agatha Christie psala své detektivky podle protokolu Scotland Yardu, podle těch reálných, tak to bude k nepřečtení. Takže tady ten
zloděj, tedy tím čerstvým sněhem, šel domů. Ráno přišel rychtář pod okno, v čerstvé sněhových závějích viděl stopy, vydal se po nich, došel na předměstí a hned ho měl. Byl to jeden místní podruh, který tu krádež omlouval tím, že má ženu, dvě děti, blíží se Vánoce a rodina hladoví. A on kradl proto, aby rodina nehladověla. Sešli se konšelé, aby vynesli rozsudek. Z hlediska dobových zvyklostí on měl být jednoznačně popraven, oběšen, protože on měl ještě přitěžující okolnost v tom, že kradl v noci. Oni si ve středověku a v renesanci potrpěli na různé jednoduché poučky. A jedna z těch pouček říkala, že čím větší riziko musíte při spáchání zločinu podstoupit, tím mírnější by měl být trest. Jako bonus za to, že jste odvážní, že riskujete. Byla to společnost rytířů, odvaha se oceňovala. Takže pokud budete krást ve dne, někdo vás může vidět. Takže vy riskujete. Ale v noci, kdy všichni spí, vy se tmou plížíte, to je hanebné, tam není omluva a měli byste skončit na šibenici. Leč ti končile současně věděli, že ten podruh není zlej chlap, že to v podstatě pechfogl. Měl malé políčko, když sklidil úrodu, schořila mu stodola. Pak pracoval u jednoho tesaře jako nádeník, spadnul z lešení, zlomil si nohu. Když šel krást, Ausgerech hned začalo sněžit. Takže oni vynesli tento rozsudek. Musí se v neděli postavit se zapálenou svící před vchod do kostela, až půjdou měšťané na bohoslužbu a musí je prosit o odpuštění. A pokud mu všichni ve městě odpustí, přeloženo do našeho jazyka, pokud řeknou, my jsme s ním ochotni nadále v našem městě žít, byť spáchal zločin, takže pokud mu tedy všichni odpustí, bude propuštěn. Oni mu skutečně všichni odpustili, takže propuštěn byl. A protože se na Vánoce konají skutky milosrdenství, tak ten řezník z toho ukradeného masa si nenechal vrátit všechno, ale část nechal té jeho rodině, aby na Vánoce nehladověla. Tak ten případ skončil. My se totiž na tu dobu nesmíme dívat našima očima, očima blahobytu a jistého sobectví. Ti lidé tehdy si museli pomáhat a museli i umět navzájem tolerovat své prohřešky a hříchy, protože jinak by v té těžké době nepřežili. A proto měl soudce povinnost soudit, to je v právních knihách, podle svého svědomí a podle svého srdce. On měl samozřejmě k dispozici různé procedurální rozsudky, existovaly nějaké zemské zákony, byť velice dlouho pouze ústně tradované, ale on nic z toho nemusel respektovat, protože klíčové bylo, co mu tedy říkalo jeho srdce. A jestliže tedy, jak si mu to srdce říkalo, že ten člověk může být napraven, může se vrátit mezi věřící, pak mu to mělo být umožněno. Ti soudci ale měli velkou odpovědnost, protože na druhou stranu, pokud by pustili lotra a ten něco provedl, tak samozřejmě ne, že by ho jaksi za to popotahovali, ale ti lidé měli tehdy v sobě obrovský kategorický imperativ. To není jako dneska, kdy jaksi ti nahoře, když něco zvorají, tak jim to naprosto jedno ještě vysvětlí, že oni za to nemůžou. To prostě ti naši předkové takhle necítili. A pokud jsem říkal, že poprava byla vlastně profilaxe, tak ono to skutečně tak bylo vnímáno, protože ten nejvyšší trest, to není to, co se stane na zemi, ale to, co se stane až tam nahoře. Teprve tam každý předstoupí před tvář páně a teprve tam bude rozhodnuto, kdo bude zatracen a kdo bude spasen. A pokud by to tedy ten soudce na zemi popletl, tak tam nahoře se to vždycky srovná. A oni jak si tedy na trest smrti se dívali tedy takhle utilitárně, ale současně trest smrti měl
marketingovou funkci. Protože pokud tedy se někdy podíváte a je doloženo, kde stály třeba šibenice, tak šibenice stávaly vždycky u hlavních přístupových cest k městu. A to bylo proto, aby když na té šibenici nějaký lotr visí, tak když někdo přichází do toho města a uvidí tam někoho viset, tak si řekne pozor, pozor, tady mají hrdelní právo a oni ho uplatňují, takže já se budu radši v tom městě chovat slušně. A fungovalo to. Ale zase protože nesmíme si představovat, že tehdy se popravovalo jak na běžícím pásu. Nedejte se zmást takovými těmi vláčilovskými filmy, kdy je to černobílý, všude je samý bláto, všichni se navzájem, jak si mluví se hrubě, nadávají si, tak to nevypadalo. A těch poprav i ve středně velkých městech bylo v řádu, já nevím, 5, 10, za jedno století. To najdete v městských knihách. A proto, když město někoho oběsilo, tak si toho oběšence šušňalo, aby tedy ho měli na té šibenici co nejdéle. Takže ti oběšenci tam skutečně viseli řadu měsíců a někdy i let. Takže on to nebyl příjemný pohled. Jsou dochovány takové ty zprávy, že městská rada jedná o tom, že viselci na jejich šibenici před Pražskou bránou upadly nohy. A jednalo se co s tím. Takže nakonec bylo rozhodnuto, že kat musí ty nohy uklidit, ale ten zbytek tam ještě nechají viset, protože pořád je to tedy dostatečné odrazení pro ty lumpy, aby viděli, že tam nemají páchat zločiny. Ona tahle jaksi jednoduchá obraznost ve středověku samozřejmě vycházela z toho, že ti lidé neměli jaksi vzdělání naše, veškeré informační toky se odbývaly z kazatelny v hospodě u stolu, případně tedy u městské kašny, kde si sousedky vyměňovaly základní informace, co je nového. No a když šlo o něco opravdu důležitého, no tak sluhové radnice chodili po ulicích a tam tedy jak si to vyvolávali. No a až do renesance pak ještě existovala jedna velice zajímavá instituce a to bylo takzvané zasedání velké obce. Velká obec, to byli všichni lidé ve městě, kteří měli právo do chodu města hovořit. To znamená, to byli ti, kteří měli dům a platili daně. Ti, kteří neplatili daně, ty do chodu města hovořit nesměli, nemohli, neměli na to právo. A i když je to středověk a genderové odbornice vás, dámy, poučují o tom, jak ve středověku my muži jsme vás utiskovali a neměli jste žádný práva a tak, tak velká obec byla instituce, kde měli stejné slovo muži i ženy, protože podle dobového majetkového práva byla žena rovná muži. Majetek byl společný. No a díky tomu, tak jak se píše v ujednání Ferdinanda I. v polovině 16. století, když velké obce ruší, tak se tam píše, že tato jednání nejsou vůbec funkční, neboť tam hovoří většinou pouze ženy, hlasy vysokými kvílivými a jen zřídka se díky tomu jednání dobéře smysluplného konce. Což samozřejmě je pomluva, vidíte. Ale je pravda, že ty ženský to uměli. Když třeba Jana Želivského uvěznili, nebo když byl tedy na jednání na staroměstské radnici a chtěli ho uvěznit, tak jeho faninky stály před radnicí a kvíleli, strhávali si šátky z hlav, házeli kameny po radnici. No takže nakonec Jana Želivského propustili, oni si ho vítězoslavně odvedli. Takže ženský element v dějinách, prosím, nelze podceňovat, protože ona skutečně, ta středověká společnost byla v určité míře rovnoprávná. Tam totiž existovala jasná dělba práce. Muž měl povinnost zorat pole,
pracovat v dílně, mečem chránit svou zem. Žena měla povinnost postarat se o domácnost, ale co bylo důležité, měla rodit děti. Všichni tehdy chtěli mít potomky, to byla alfa a omega rodinného života. A to ženě zajišťovalo úctu a do jisté míry i ochranu, protože ženy třeba v případě kriminálních skutků, pokud by někdo napadl muže a ženu, tak za napadení ženy byl vždycky vyšší trest než za napadení muže. Ale to, že ženy rodily, tak to bylo skutečně vnímáno jako akt jejich odvahy. V jednom traktátu se píše, že muž ve válce může padnout, ale závisí to na jeho šikovnosti. Pokud umí dobře zacházet s mečem, má velkou naději, že z bitvy vyjde zdravý a živý. Ženy naprosto dobrovolně podstupují své těhotenství, aniž by měly jistotu, že porod přežijí, a nemohou proto udělat nic na rozdíl od mužů. Musí se pouze spoléhat na milost Boží. A proto jsou ženy mnohem statečnější než muži. Takže i podobné úvahy najdete v tom údajně tedy jaksi maskulinním středověku. Mimochodem, jestli pak víte, kdy byl u nás poprvé schválen zákon proti domácímu násilí? Prosím, v roce 1039 v dekretech knížete Břetislava. Tam se totiž stanovuje trest, jak bude potrestán muž, pokud bude trápit v manželství svou ženu. Ale protože je to doba spravedlivá, tak tam byl současně pasus, jak bude potrestána žena, pokud bude trápit svého manžela. Protože i takové případy byly. Uvědomte si, že ty ženy pracovali fyzicky, takže měli pádnou ruku. Ne každý chlap se zase povede. Takže v městských knihách najdete takovéto jaksi zprávičky. Pekař Prchlík se svými přáteli dlouho do noci ve městě kvasil a domů se vrátil až po setmění, když rodina byla po večeři. Tu on ženu hrubým slovem napadl, proč na něj nepočkali. I jeho žena ho pádnou rukou za to tak srovnala, že 14 dní v loži ležel a dvakrát ho musel navštívit ranhojič. A v prostředí kališnickém, protestantském, tak byly povoleny rozvody. V materiálech Dolní konzistoře, to je ta utrakvistická, která sídlila v Karolínu, ta katolická, ta se nazývala Horní, ta sídlila na Pražském hradě, tak v těch protokolech té utrakvistické konzistoře se zachovalo asi 1000 protokolů o realizovaných rozvodech v kališnickém prostředí. Kdo si dal práci, aby statisticky vyhodnotil důvody, proč k těmto rozvodům docházelo? Tak samozřejmě na prvním místě byla neplodnost ženy. Neplodnost ženy byl legitimní důvod k rozvodu. Na druhém místě se uvádí domácí násilí, jehož se žena dopouštěla na svém manželovi. Takže to jenom, aby byla mezi náma jasno, děvčata. Ono totiž s tím feminismem je to trošku komplikovanější. Je totiž pravda, že do toho 19. a 20. století ta společnost skutečně jaksi vytvořila už jaksi společnost, kdy ženy byly jaksi odstrčeny na vedlejší kolej. Ale ve středověku to tak nebylo. A ten důvod je v podstatě v rozšíření protestantismu. Protože protestantismus byl, to bylo fundamentální náboženství. Stejně jako islám má svou fundamentální větev. Neboť podstatou protestantismu byl požadavek návrat k ranému křesťanství, k rané praxi křesťanů. No a raní křesťané byli přece vesměs židé. Ježíš byl Žid, Panna Maria byla židovka, apoštolové byli Židi. A v té době už židovská společnost byla postavena na
principech striktní dělby mezi důležitou mužskou práci, k níž patřilo to stát u té zdinásku a takhle se unikejvat a modlit, a u té méně důležité, což byla péče o domácnost, a to měla na starosti žena. A když tedy se začal šířit protestantismus, tak u nás ženy kališnice, tak aby zdůraznili, že chtějí se vrátit k praxi raných křesťanů, že jsou dobrými křesťankami, tak začali deklarovat a začali se stahovat z veřejného života a začali deklarovat, že berou za svůj úděl být hospodyní. Což demonstrovali třeba tím, že když šli do kostela, tak si k pasu přivěšovali klíče, sbíračky, vidličky a tak dále. No a tohle potom jaksi pokřivilo to přirozené prostředí. Nicméně přesto v 18. a 19. století tak mnohem horší z hlediska práv žen na tom byly země, které měly protestantskou tradici. V katolických to tak nebylo. Když Marie Terezie schvalovala svůj školský řád, tak ty školy, ty triviální, byly přece určené pro chlapečky i pro holčičky. V téže době v Anglii anglikáni zakázali dívkám přístup do škol. Takže tenhle protiklad tady existoval. A pokud se pak podíváte na to, kde vybujela první hnutí za práva žen, tak je to vesměs v zemích, které měly protestantskou tradici. V první řadě tedy Amerika, Anglie, severní Německo. To byly takové ty krásné časy, kdy ty sufražetky se vrhaly před kočár krále Jiřího a naříkali, že chtějí svá práva a že se raději nechají přejet, než aby vstali. A co ani nemuseli přilepovat. Že jo? V Americe bylo velice půvabné hnutí, kdy ženy přepadaly kozalny, rozbíjeli tam flašky s kozalkou, aby ta kozalka neodtahovala jejich muže z domova, a když nebudou mít jako tu kozalku, takže snad s nima zůstanou doma. No. Takže tyhle excesy byly, no ale potom na začátku 20. století najednou jako když utne. A víte proč? Protože se potopil Titanic. A k čemu tam došlo? Tam přeci na palubě měli málo záchranných člunů. A na těch horních palubách byli angličtí gentlemani. A ti v podstatě teda jednak nedovolili tomu těm ze spoda, který by se chtěli prodrat k člunům. A oni do těch člunů posadili ženy a děti, aby je zachránili. A sami na té lodi zahynuli. A teď po tomhle tom skutku veďte polemiku, že my muži jsme hanební a nevážíme si vás. Ona to není pravda samozřejmě. Můžeme mít drobné rozmíšky, pochopitelně. Ale v situaci, kdy dojde k jakékoliv kritické a krizové situaci, tak je povinností mužů postavit se do šiku, do prvních řad a bránit svou zem, bránit své rodiny. Protože popravdě řečeno, my pro budoucnost nejsme důležití. Důležité jste vy, ženy, protože díky vám se rodí děti. To byl tisíciletý zákon civilizace a společnosti. Uvidíme. No. Když už tedy hovoříme o takovém tom normálním běžném životě, tak musím říci, že jsem také dostal, zvlášť z počátku, než jsem své čtenářky vychoval, spoustu mailů na téma, že panoš Ota v každý knížce svede alespoň jednu ženskou. A že to není možný, protože všichni víme, že naši předkové byli cudní, ženy nehřešily, a pokud hřešili, tak byli trestány pranýřem. No tak vězte, že pravdu mám já samozřejmě. On ten pohled na obecně na život v minulosti je zkreslený tím, co nám řekla škola. A zase ono té škole nelze tak moc vyčítat, protože ona se samozřejmě řídí pouze tím, co je ve většinových písemných pramenech z té doby dochováno. Jenomže
Všechny písemnosti ze středověku pocházejí z pera církevních otců, protože pouze oni uměli psát. A preláti vedli i světskou agendu, protože třeba kancléřem království českého byl až do husitských válek vždycky probošt Vyšehradské kapituly. Takže jeho rukama procházely diplomatické spisy, smlouvy, svatební ujednání, všechno. No a církev tehdy razila takovou zvláštní tezi, že psané slovo je natolik významné, že by nemělo zachycovat skutky hanebné, ale pouze takové, které povznášejí duši křesťanů a které jsou následováníhodné. A pokud tyhle skutky ve svém okolí nenacházíme, máme povinnost si je vymyslet. Čili klasická novinářská práce. A proto oni jaksi naprosto pomíjeli a lakovali to, jaký byl normální běžný život, zvláště tedy s ohledem na šesté přikázání. Pro vás bezvěrce nesesmilních. No. Jenomže naštěstí se zachoval uzonký segment církevních pramenů, které hovoří jiným jazykem. A to jsou prameny, které církev nezhotovovala pro naučení budoucím generacím, ale pro svoji vlastní potřebu. Takže třeba jedním z takových typů pramenů jsou předpisy a normy. Protože církev si potrpěla na normy stejně jako Evropská unie. Ty jejich normy vycházejí z základní filozofie, že Ježíš radí odpouštět. Pokud někdo vykoná pokání a vrátí se na tu správnou cestu, tak by mělo mu být odpuštěno. Jenomže vy si nemůžete hřešit do aleluja. Jak by to vypadalo? Zhřešíte, uděláte pokání. Zhřešíte, uděláte pokání. No a tak se zabývali problémem, kolik a jakých hříchů můžete spáchat, aby vám ještě bylo odpuštěno a kdy už je ona hranice, kdy budete zatraceni. Takže se také mimo jiné v polovině 12. století na jednom koncilu zabývali problémem, kolikrát může žena ve svém životě milostně tělesně zhřešit, aby byla ještě spasena. Dospěli k číslu 40. Teorie říkala, pokud bude mít žena ve svém životě méně než 40 milenců, ale vykoná pokání, bude spasena. Pouze ta, která jich bude mít více, bude zatracena. No a na venkově uměli počítat do 10. Už z hlediska té normy je zřejmé, že reálný život byl jiný, než oni popisují. Mě jaksi nikdy nedá, abych jaksi nepřipomněl ještě traktát, který napsal jistý Rupert z Dojců, taky ve 12. století. To byl taky klasický ženoběc. A ten v jednom svém traktátu píše, jak by mělo vypadat milostné konání mezi mužem a ženou. Má se samozřejmě odbývat výhradně v loži manželském. Žena má ležet na zádech a má se modlit, aby to dítě, které z toho spojení vzejde, bylo zdravé, protože pouze plození dětí odůvodňuje to, aby muž s ženou lehal v loži. Pokud z toho má potěšení, už tím hřeší. Pokud svého manžela dokonce povzbuzuje a dráždí, je povinností jejího muže jí přísně potrestat, aby věděla, kde jsou její křesťanské hranice. A že se jaksi ten problém jaksi toho milostného života nevyhýbal ani církvi, o tom například svědčí dvojí vizitace pražského arcibiskupství z druhé poloviny 14. století. Oni to byly v podstatě kádrové materiály jednotlivých farářů, neboť úředníci arcidiecézní obešli skutečně farnost po farnosti celou zem a u každé fary popisuje, jak se tamní farář chová a jaké hříchy u něj nalezly. Protože on totiž
to nebylo jen tak pro legraci. Ono, smyslem těchto vizitací bylo, aby ti nejhanebnější faráři mohli být zbaveni obročí a ty fary, aby dostali tedy arcibiskupovi milci. Takže klasická předlistopadová kádrová práce. Když se tedy zhodnotí ty vizitace, tak podle nich polovina farního kléru měla konkubíny, mraky nemanželských dětí, opíjeli se. V kostkách farář prohrál mešní kalich, pro dluhy musel zastavit ornáty, opil se tak, že nebyl schopen přejít přes náves do kostela, polonahy tančil se svými farníky na návsi, klel, nedodržoval půst. A najednou prostě zjistíte, že on ten život vypadal opravdu trochu jinak, než tedy se prezentoval ve škole. Ono to totiž vycházelo z toho, že přesně jak říká jeden renesanční traktát, zábava lidu má tři pilíře. Dobře se najíst, ožrat se, až spadnu pod stůl a dosyta se pomilovat. Koukám, abych se moc nerozvášnil, ale ještě stručně jenom k tomu opilství. Ona totiž od starověku platila představa, že střízlivý člověk hovoří střídmě, věcně, ale nudně. Opilec blábolí. Ale v blábolení opilce mohou být ukryta proroctví nebo věštecká zjevení, protože vytržení mysli umožňuje hovořit s Bohem. Takže proto bychom měli blábolení opilce pečlivě naslouchat, aby nám tyhle klenoty neunikly. Ve středověku se to ještě umocnilo tím, že existoval zákon pohostinství, který říkal, že hostitel má svým hostům poskytnout vše, co jen může. Takže ambicí každého hostitele bylo, aby se jeho hosté ožrali a skončili pod stolem. Říkalo se, hostina, z níž by hosté odešli po svých, se nepovedla. A hostitele všichni pomluvili, že je lakomec. A tak to fungovalo až do 18. století, protože teprve v 18. století lékaři zjistili, že alkohol škodí. Do té doby to lidstvo nevědělo a bylo mu zjevně lépe. Abychom ale to naše sezení nekončili jenom hříchy našich předků, tak musím říci, že oni jsou naprosto obdivuhodní. My si ani často neuvědomujeme, co všechno oni pro nás udělali. Byla to doba, kdy oni žili velice těžce, často na hranici mezi životem a smrtí. Neúroda, hladomory, černý mor, nepřátelé, drancování. Navzdory tomu, oni ten svůj život milovali. Oni nefňukali. Dneska, co nám popravdě řečeno schází? A furt všichni fňukají. Ten středověk bych jim psal. Ti naši předkové nefňukali. Oni byli velice pozitivní a oni nefňukali proto, že věděli, že jim to nic nepomůže. Oni se museli rvát za svoji budoucnost, rvát s nepřízní. Proto byli jaksi nesrovnatelně jaksi konzistentnější, pevnější. A proto také měli některé hodnoty v hlavě pevně zafixovány a chápali je a uměli podle nich jednat. Takže oni to byli skutečně vlastenci. Nikoli samozřejmě v tom dnešním abstraktním slova smyslu. To jejich vlastenectví vycházelo z toho, že oni věděli, že musí chránit zem, ve které žijí, protože pokud by sem pustili nepřátelé, tak ti nepřátelé jim vezmou majetek, vezmou jim jejich víru, mohou zabít je a jejich rodiny. Proto se vždycky postavili nepřátelům s mečem v ruce. A bojovali, i když to byli nepřátelé silnější, a třeba i umírali, ale neustoupili. A tenhle étos si naštěstí zachovali pak i v dalších staletích, kdy se téhle zemi už zase tak dobře nedařilo. Měli jsme cizího panovníky, byla pronásledovaná čeština,
byla upozaďována česká inteligence. Ale navzdory tomu, oni dokázali udržet povědomí o svébytnosti vlastního národa. To je přece malý zázrak, když si představíme tu obrovskou propast staletí. A po mnoha generacích nakonec se jim podařilo znovu obnovit samostatný stát Čechů, Moravanů a Slezanů. A když oni bojovali za svobodu svých zemí, tak to nedělali jenom pro své vnitřní uspokojení, ale dělali to pro své děti, protože v étosu všech rodičů je co nejlépe otevřít cestu do světa svým potomkům. A když oni umírali a bojovali za svobodu, tak to dělali pro své potomky, ale to jsme my. Dělali to pro nás. A to je přeci obrovský závazek, který jsme od nich převzali. A stejně tak je naší povinností udělat vše pro to, aby naše děti, naši vnuci, aby žili ve svobodné zemi, podle svých představ, aby plody své práce mohli užívat oni sami, aby mohli svobodně říkat, co si myslí, a aby spolu stále hovořili česky. Já vím, že my žijeme teď v takové složité době, ale nedejte se prosím tím vyděsit. Ani naši předkové se nenechali vyděsit obtížema. Obtíže se musí překonávat. A největší a nejhorší, co pro člověka může být, je, pokud se vám strach usídlí v hlavě. To ti nahoře příliš dobře vědí, proč ve středověku vytvořila církev ideu pekla. V evangelích přeci peklo není, ani rané křesťanství, jak si s peklem neoperuje. No samozřejmě, peklo tu bylo proto, aby lidé poslouchali církev a byli jim vděční za tu abstraktní ochranu, kterou oni jim proti silám ďábla poskytují. Stejně tak máme dnes spoustu hrozeb, které se na nás valí. Nebudu rozvíjet konspirační teorie, ale věřte, že tohle všechno můžeme překonat, pokud budeme pevní a pokud si vybudujeme svůj mikrosvět. Rodina, rodiče, přátelé, to je to, o co bychom se měli opírat a co by nám mělo poskytnout pomoc v situacích, kdy jaksi některé věci nejdou tak, jak by měly jít. Já vím, že prostě jaksi dnes se hádáme o spoustu věcí, ale jsem optimista, protože věřím, že nakonec najdeme společnou řeč a společnou cestu. A tudíž to naše derniérové sezení bych zakončil, pokud dovolíte, citátem Jana Amose Komenského, který tahle slova řekl v době 30leté války. A to byl proti dnešku tedy průšvih, secakra velkej. A přesto on tedy říká, já, je to trošku jednodušeně, já ať pevně věřím k Bohu, že po přejítí vyšit z hněvu, vláda věcí tvých se k tobě navrátí. O lidé český a moravský. Děkuju. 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 Děkuju vám. Thank you.